Ahoj, takže dneska mi od rána běží hlavou roboti. Vlastně je tady nápad, že by se měla zdanit práce robotů, tím podporovatelů je Bill Gates. A teďka jakoby to přinese spoustu problémů, že? Protože budou zájmy robotů hájit stávající odbory, nebo budou lidský odbory proti vlastně robotům a budou teda roboti muset vyslat na jednání svého zástupce nějakého robota. No a potom taky, jak se budou ty roboti jako počítat, že jo? Protože v automobilce si představuji, že se lakuje auto a jsou to dvě takové ruce, které lakují každá z jedné strany. No a teďka jako je to jeden robot se dvěma rukama nebo dva roboti s jednou rukou každý. Takže tohleto je velká otázka. No a co potom třeba můj kuchyňský robot? Takže tohleto mi všechno běží od rána hlavou, tak se o to potřebuji podělit.